Tak tohle je Irsko. Kdyby to nebyl druhej největší ostrov Evropy, asi bych se nezdráhal říct, že je to jeden takovej velký plovoucí kýč. Západy slunce jsou tedy tak nějak růžovější, skalní útesy nad oceánem vedou až do nebe a všude kolem šumí oceán. Odborně řečeno, je to tady až takový brutálně, nechutně, luxusně, hustokruto přísně nádherný. No a tohle jsem já. Lehce proplešatělej výběhový model dobrodruha z Pardubic. No, u nás máme sice rybníky, ale zdejší Atlantik je ještě o kousek větší. No a větší rybník dává prostor pro větší dobrodružství než pozorování štiky a celé. Zbytu toho nápadu, že se sem perem potápět, protože já nesnáším studenou vodu, ale jakože fakt nesnáším. Přemýšlel jsem, že se budu otužovat, když sem pojedem a vykašlal jsem se na to, protože to fakt nemám rád, takže to je poprvní tyhle zmočení. Voda má 11 stupňů, ale jo. To, že jsem odjel do Irska, to není náhodou. Z celého světa můžu právě jenom tady vyfotit snímek, o kterém sním už 3 roky. Píše se květen 2021 a Irsko prožívá svůj nejtvrdší lockdown kvůli světové pandemii koronaviru. Já i mý dva kameramani, Magdalena a Vojta, si tak musíme odbít povinnou 5denní karanténu, než budeme moci na testy, aby se prokázalo, že jsme zdraví. Jako adresu, kde budeme naši izolaci trávit, jsme uvedli obytňák a ono nám to ku podivu prošlo. Po 2 dnech partizánského pobytu v lesích a marného hledání legálních nocevišť přišla ale jedna skvělá zpráva. Kamila Najman píše: koukám, že jste zrovna v Irsku, kdybyste potřebovali s čímkoliv pomoct v Kerry, neváhejte se za Kerry, TP mega, tam chceš prostě, ty úplně nádherný kraj. A vleze si jim tam náš obytňáček, takže řeším, že bychom změnili místo, tady jsme trošku homeless, ale jsme tu jako ilegálně, že jo, tam bychom mohli být legální. Jsou 4 a jí může prý taky exot. Co myslí tím taky? Takže jedem. Vyrážíme za 3, 2, 1, teď. Pokud mám nějakou oblíbenou perspektivu, je to ta ptačí. Příchod dronů pro mě znamenal absolutní tvůrčí revoluci. Cestou do Kerry jsem tak vzletěl nad útesy svým úplně novým dronem. Jenomže je to takzvané FPV, což je typ takového polozávodního až nesmyslně rychlého dronu, který se ovládá pomocí takových speciálních brýlí, které připomínají spíš virtuální realitu. Je to dobrá věc, ale já s tím vůbec neumím. Jsem nervý. Já jsem byl mínus 60 metrů od naší vejšky, já jsem se tam zapomněl, proto jsem ztratil signál, tak právě jsem ztratil signál kvůli svých blbosti. A on mě kamerou míří nahoru a na těch klifech, aby do ničeho nenarazil. Jako ten dron jde nahoru a on musí nechat stoupat a musím doufat, že ta baterka zvládne, úplně jsem jistý. Ty vole, já jsem se bál. Úplně totální výpadek všeho. A kdybych letěl normálním klasickým jiným jakýmkoliv FPV dronem, tak jsem bez něj. Ale tím, že on je autonomní, tak se mi právě teďka vrátil. Jako na místo, kde sám sehnal signál. A baterka to dává, takže letíme domů.
než jsem vůbec stihl přistát drona, jedinou cestu, kudy jsme mohli jet dál, nám z ničeho nic zablokoval místní pastevec, který naháněl ztracenou ovci. Jo. Chlap, jste zastavili. Ne, někde tady už narážím do něčeho. Stoupím zadkem. No. Tak se s tím, tak já zkusím prostě znova, no. Zatom no, pojď, zkusíme to. Můžeš mu to kolo? Můžu. Můžeš. No, super, pojď, Vojto. To je řešení, ještě kousek, pojď, rovnej to ještě, pojď. Jo, super, zkusky, mám to si řešit problém. Ten jede, ty vole. Všechno druhý, co nám posral, vole, co jsi vole. Ty! Jako velký štěstí, že ten borec, co nám tam teďka stál, nezamknul auto, že jo? Kdyby ho zamknul, tak jsme prostě tam stáli a čekali, jak se vrátí třeba, že jo, zítra. Jak měl to odemčený, tak jsme si ho mohli trošičku zadjustovat. Nevím, jestli to není signál pro nás, že máme nechávat otevřený camper van prostě. Asi ne. Já jsem přesně čál. Tak jo, tyjo, ty máš pas, nebo jsi hokejista, ne? Ahoj, čál. Tak jo, děkujem, že jste se nás takhle to. Pohodě, pojedem tudy. Děkujem za váma. Pojďám si. Jede. Kam to máme dát, teď nepřekážíme. Co jsem si tam dal joysticky, tak se to zbláznil. Dobrou. Vážená meteoroložko, jak pak jste to říkala, když jste to předpovídala? Po dešti, tichá noc, bez větru. Až ráno jsme zjistili, na jak krásném místě budeme naši karanténu trávit. Za mě teda dost dobrý. A jak se ukázalo, náš hostitel Tomáš je taky fotograf jako já. Dokonce mu za domem chodil jelen, ale než ho stihl vyfotit, zastřelil ho soused myslivec. Alespoň bylo jasno, co bude k obědu. Jejich malá Emma nejenže sleduje moje videa na YouTube, ale hlavně má mikroskop. Takže jsme si hnedka měli co říct. Tohle je jelen. Ze zahrádky. Který byl střelen. Místo, aby byl vyfocen. Za naším domem. A opravdu byl u sobky. Ten nejmenší Byl. Byl. A ta sopka byla o to větší. No já jsem tě viděla. Já pokud vám. Přinesu preparát. A ne mrtvou mouchu. No tak počkej, teď musíme rozebrat úplně. Takhle to vezmu, takhle to trhnu to křídílko. Není vyrostly nějaký houby, ještě to už tam bylo hodně dlouho, víš, to mám tě, víš? Ty jsi zabil. A ne, to už mrtvá dlouho. Tam cítíš mě do chytu. Cít na mouchu. Jsem úplně slepej, ty. Aha, pozor, teďka máme muší zadek. Je to muší oko? Jo. Takový velký oko, který má strašně moc malých oček k sobě. Já se kouknu, jo? Babi, koukni se na muší oko. We'll be right back.
To je strašně těžký se prostě nezapomenout a neztratit ten signál. Máme být za 58 minut na testech v Tralí, takže jdeme na PCR, ať ukončíme karanténu. Tak. Zase ještě urání do nosu. A následná nevyhnutelná svoboda se blíží. Tady nemá rušku, jo, ale... Bore, jsem chodil dělat. Okej. Prvý, jak jemne. What does recording not permitted? V 5 dnech karantény konečně nastal čas posunout se dál. Do Irska jsem přiletěl za jediným cílem, a to za jedním konkrétním vysněným snímkem. No ale ten na mě čeká pod vodní hladinou. Tak tohle je Irsko. Jen malinký kousíček od toho nádherného magického lesa bydlí česká rodina Jirka a Káťa Karbusovi, který se tady potápí s delfínem. Já sám bych tady tak maximálně našel oceán, ale na potápění potřebuji pomocníky, takže jedu za nima. Pokud vás v posledních 10 letech ohromila nějaká fotka delfína, velryby a nebo delfína s velrybou, byla to pravděpodobně práce tohohle týpka, George Karbuse. Neděláš, protože pak... Co to je? No to ti k tomu dali. No to jsem si tomu musel koupit. Ne, to je makita. Ne, to jsem si tomu musel koupit, ty vole. Co to je? No joking, vole, to je úplně super. Tak je to tam prdnu a vyfouknu to. George žije velmi odlišným způsobem života než většina z nás. Teda, dalo by se říct, že někteří lidé v porovnání s ním ani nežijí. George totiž nechodí do normální práce, celé dny se potápí s divokým delfínem a cestuje po světě za velrybami. Jeho největší životní starostí je volba celeru pro přípravu čerstvé ranní šťávy. V rámci irské mise bude George takový můj učitel a průvodce v jednom. No, pokud mě někdo dokáže dostat k divokému delfínovi, bude to jedině on. Místo, na kterém se delfín objevuje, se neustále mění a najít ho to vůbec není samozřejmostí. Mnohdy se neukáže, kolik týdnů nebo měsíců v řadě. No ale na dnešek má George tip, kde by mohl být. Je tady, Káťo. Juhu! Jdeme na to. Jak se cítíš v tomhle neopranu? Přesně. Je mi teplo. Dobro. Dneska poprvé do vody s mistrem Georgem. Má ze mě strašnou srandu, tak jsem zvědavý. Je to ledový dneska. Prej to je ledový, tak mám hroznou radost. Já jsem si vzal své cyklistické rukavičky. Prej budu vypadat jak vrah, ale aspoň mě bude trochu teplo. Jo,
První kontakt byl fakt Štrumec a já absolutně netušil, která by je. George mě radši držel tak trošku stranou, protože si nebyl vůbec jistý, jak delfín bude reagovat na cizího člověka. Já to asi chci žít. Dík. Je přímo pod tebou. Mě ve vodě vystřídala Kate, Georgeova žena, která má s delfínem velmi pevné pouto. Delfíní samici taky neřekne nikdy jinak, než malinká. Je to jako hostý, jako. Jo. On je kontaktní, ty vole. Je to dobrý. Jako náš králík nechodí tak blízko ke mně, jako ten jako malinká. Malinkou plave skupina asi tak 5 nebo 7 lidí, které k sobě zatím přijmou. Já musím doufat, že se tahle skupina rozroste aspoň na pár příštích dnů o jednoho malého prdělu s foťákem. Já jsem přijel se 7 neoprénem a George mi říká, že v tom budu vypadat tak tučňák a že mě půjčí jeho 5 a mám na sobě 5 neoprén, to je v pohodě, jako 10 stupňů voda, ale jako mě hrozně pomohly ty cyklistické rukavičky, jo, ne tam bez rukavic a mě tam ty rukavičky hodně pomohly a ta kukla je skvělá, jo, takže můžu jít pod vodu a netečím úplně voda tolik do uší. Jsem to tam sázel jak Baťa cvičky, že jsem udělal jsem přes 500 fotek za těch 10 minut, ale myslím, že 2 nebo 3 tam fakt jsou, takový, že mám radost, úplně neuvěřitelný. A strašně chci jít ještě jednou do vody. Jako zima nic, to jsem si myslel, že bude zima nebo něco, to vůbec neexistuje prostě. Malinká samice delfína skákavýho, samice, která je osamělá, nemá svoje stádo, přijímá ty lidský návštěvníky tak nějak jinak, než by přijímali třeba divoký delfín. Dneska už je to 17 let, co s ním plaveme. Díky malinký jsem začal pořádně fotit pod vodou. Naučil jsem se skvěle potápět, naučil jsem se fotit, naučil jsem se, jak vlastně přistupovat ke zvířatům, jak číst jejich řeč těla. My fotografové, my máme takovou tendenci si jít za tím svým vysněným snímkem nebo za tím prostě urvat tu nejlepší fotku, ale v přírodě to takhle nejde, tam vždycky musíte jít s tou přírodou. A když to zvíře není v náladě nebo není v dobrém rozpoložení, tak tu fotku prostě neudvedete tam. Co se to tady děje? Když bys to viděla na tom expression, tyjo, co ona jako by tam dělala, to bylo krásný. Dělám pořádnou kontrolu, co dělám špatně pod tou vodou. Jak nejsem podvodní fotograf, tak přeci tam dělám chyby. Tak se jdu podívat, jak to udělat líp. Teď jsme tady počasí. Vlastně nebej George, tak jsem si tady to podvodní pouzdro asi nikdy nekoupil. Jsme tady byli tehdy před nějakýma 3 rokama. S dětmi jako celou rodinou, já jsem nebyl tehdy ani jednou ve vodě. Hrozná zima, neměl jsem si představit, že bych šel pod vodu, že jo, tady. A pak jsem zjistil, že to byla hrozná chyba, když jsem viděl ty fotky, všechny, co dělá a tak. Říkal jsem, hele, já příště prostě až přijedu, tak půjdu pod vodu. Já jsem mě strašně smál, taky tomu nevěřil. Ta studená voda z tebe sundá úplně všechno. Takže i kolikrát, když máš takový den, kdyby si radši zalezl zpátky do postele, tak ta voda tě prostě dokáže tě tak nabít energii a tak ti udělat dobře. A myslím právě zrovna, že je to tím, že je tak ledová.
Jen co jsme se po 3 hodinách v oceánu dopotápěli, zamířili jsme k Georgeovi domů odsolit techniku. Ti umyl elektroauta, vyskratuju ti to. Že s tímhle jsi chtěl jít dneska do vody. Tak tohle fakt ti musel přivázat kolenici tyhle kolem pasu, aby si se potupil. Fotka žraloka nebo fotka delfína pod vodou bylo něco absolutně neznámo pro Irsko. Jako Čech, já jsem začal fotit vlastně tu irskou jejich přírodu a ukázal jsem Irům vlastně ty jejich poklady a pořádně žraloky. Já jsem byl první člověk ještě s kamarádem, co jsme se potápili se žralokama v irských vodách. Mě respektují za to strašně moc tady, že jsem jim jakoby ukázal ty vlastní krásy, ty krásy jejich země. Nejkrásnější místo, ty vole, úplně nejvíc ikonický, protože je taky ten George B. A když jsem tady ten dron měl poprvé v ruce, tak jsem říkal, tak tohle vzít na Chris of Moher, tak se všichni zblázníme, protože tam to bude úplně nejvíc. A měl jsem pravdu, hele. Tady, tady jsou strašně to, ty letecký provoz Radku, a oni vůbec nedbají mýho provozu. Strašně blízko. Dobrý. Celá rodina, byla to naše první cesta letadlem, jsme letěli všichni tady za Georgem, bylo to nádherný. Teďka taky trošku jako nostalgický bez těch dětí, ale je to krásně. Asi se sem ještě musíme vracet. Nadešel čas na nový dobrodružný den. Vyrážíme na několik set kilometrů vzdálený Achill Island, kde byli včera viděni žraloci velicí. Wow, to jsou hustý žraloci. Víš to, jo? George rozhodl, že si žraloky nemůžeme nechat ujít a že malinká pro teď musí počkat. Odbočíme na Westport a z Westportu pak se jede na Achill Island. Okay. Se budem psát volat. Jo. To normálně, najdete Achill Island, to je úplně dozadu. Konec světa. Potápět se žraloky v Irsku, tak to je absolutní delikatesa, to je fakt vzácnost. Snažili jsme se od začátku najít alespoň jednoho. Krása. Kdyby tak si pluli, viď? Asi tam jeden je, kámo. Jo, hele, vidíš? Pojď. Vidíš ho? Aha. Ty vole. No, tak se převlíkej, ty vole. Mám to? Počkej, kde? Jsem viděl něco jiného. Protože tyhle kajakáři se vracej a vystraší ho. Yeah, it's a small shark. Vidíš ho? Ne, teď ne, teď je zmizel. A baby shark. Kde? Just behind the house.
Po hodině potápění a marného hledání a tápání v té málo průhledné vodě jsme konečně na jednoho žraloka narazili, ale ten se nám zase ztratil. Tak jsme se rozhodli zkusit najít ty ostatní pomocí dronu. Tak jsem na Úchyl Islandu, ne? Tak já ho vidíš, je, vidíš je ty vole, podívej. O, dobře. Holy shit, němu, vole. Němu, holy shit, vole. Tam jsou dva. Je to tak, vidíš? Tu teďka, teďka to nepochopí. Je s nima, je s nima. Sky. On tam není, tam kde by byl teďka. Tak to je to nářez, vej. Tak je to image ty vole of the year. Ale on je tamhle, já ho vidím. Jo, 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 vidíš ho? Jo, tady, je tam. Není to můj z prstu, nebo burákový máslo na mobilu. Ty vole, on je úplně u té skály. Kde máš? Já tak nevidím teda. Tak možná jsem měl úplně vlčí mlhu. Ne, to je můj z prstu, nebo burákový máslo, ti říkám. A našel jsem ho hezky, jako oni tady prostě jsou, ale evidentně ho člověk najde líp dronem, tyjo, než pod vodou. No tak to je jasné. I velryby se hledají líp dronem, no. Myslím, že jsme měli štěstí s tím žralokem. Mm. Jako to, že jsme ho potkali. On projížděl za tebou, víš o tom. Ty no vůbec nevěděl. Já o něm vůbec nevěděl, že jo. Já koukám pod vodu na meduzu, ty vole, a George. Je tady, říkaj mi, já tady meduzu vidím. A mezi nohama mi projelo ty vole 7-metrový kladivo. No ale pak to drhnul strašně, a ty to taky nestíhal, ne? Stihnul to? Ne, já ho stihnul a on se vrátil na mě, on se otočil, takže jsem ti ho natočil hezky. To už ne, to jsem neviděl, no. To jsem... Úplně ke mně a pak se otočil a plaval na ten sever jakoby k těm útesům. No a to už jsem ho nestihl. Oni jsou v hloubce, celou zimu můžou být třeba ve velký hloubce a pak až na jaře přijedou právě sem na ten plankton, takže jsou jaký mystický zvířata, neuvěřitelný. Krásný, trošku jakoby strašidelný, když ho potkáš poprvý, ale jsou překrásný. Je vidět, že to je prahistorický zvíře, prostě už na něm vidíš, že už je tady hodně dlouho no, na té planetě. Jako my dva. Tady jsou lidi, kteří mají na nich políčeno, žijou tady v Irsku a nikdy se s ním nesetkali, takže jo. Na to, že sem přijedeš na dovolenou tak. s bílým kemprem a druhý den skóruješ žraloka, tak jako to není špatný. Jo. Jsi si nestěžil jako. Ale já si nestěžil, jsem si představoval tu fotku, víš co, jakože žralok jede proti tobě, za ním je slunce západ, ty paprsky tam, byka ta tlama otevřená, jedno oko otevřený, druhý jako zavřený, a kolem něho meduzy a tak. No. Zatímco jsme čekali, až se malinká zase někde ukáže, nadešel čas podívat se alespoň na pár dalších Georgeových oblíbených míst. No hele, George mě ukecal, ať se jdu zkusit surfing, no. Já jsem si teda prostě jistý, že to nebude fungovat, to neumím. Nikdy jsem to nedělal a on se těší, jak se mě vytlemí, že jo. Takže jeho děti surfují úplně nádherně. Takže mě budou učit jeho děti a jeho žena surfovat. Slunci, jak jako jezdím na skateu, ne, tak bych to měl zvládnout nějak. Vidíme. Já tě budu posílat. A ty ze začátku jsi to měl jednodušší. Jdeme trošku víc tam. Vidíš? Jo, to mě ani nevadilo, vidíš.
teď jsem odstartoval úplně v dešti, teďka přestalo pršet, ale mám totálně mokrý dron, já jsem totálně mokrý ovladač, pršelo na mobil a doufám, že nemám moc kapiček na tom dronu, ne? Tak jsem letěl celou dobu směrem proti dešti, jako jsem celoval, aby ten dron kryl ten objektiv, tak strašně doufám, že mi to vyšlo. Tam je úžasná dvojitá duha a už je tam skoro 5 minut na obloze, nebo já letím jak dlouho, já letím zhruba 5 minut, takže tam už je tak 10 minut ta duha, takže jsem doběhnul sem v dešti, tak to chvilku trvalo, tak to je štěstí, jak prese. Nejoblíbenější objektiv pod vodou. Kdybys chtěl na malinko, jaký si vezmeš? Tak já vždycky fotím rybým okem. Vždycky jo? Vždycky no. Ty vole. Vždycky, protože rybí oko je nejhezčí pod vodou. Má nádherný kontrast. Má nádherný paprsky. A fakt krásně kreslí. Má ohromnou ostrost. Ale zároveň musíš si být jistý, že se přiblížíš hodně blízko k tomu objektu. To prosím. Jsem vykosený jako prase, ale strašně, já bych nechcel mluvit dlouho, hodinu třeba. A malinká týka tam se mnou byla úplně super. Hráli jsme na skovávanou, furt jezdila kolem mě, měla z mě srandu, jak jsem se snažil jí vyfotit. A vždycky se objevila z jiného úhlu. Bylo to úplně super. Já už jsem pak měl i křeče v obou nohách, jako postupně, jsem nemohl třeba plavat chvilku, tak jsem jenom jednou nohou vždycky za ní chtěl křečít, jo. Jsem vykosený, vykřičovatý, já myslím, že to. Doufám, že to mám tady focený. Já ani nemůžu mluvit, ne, jsem úplně zmrzlej. Totálně v křeči. Jsem přemýšlel, kdo z nás to vydrží díl, ale jsem přemýšlel, že už na to moc nemám. Naštěstí se nemusou cítila, odjela dřív. Bych tam ještě jinak byl. Je, to se někam otevřel. Aha. A k sobě. A nemůžu tam prostě normálně být s tím ohním. No a zkus, jestli tady budou na stole klíče. Ty vole, já jsem se, že máte doma koně. A? Králík. Ne, jste kůň, ale klíčovej. Inženýr králíček, ty vole. Co? Jsi půlec, ty vole. Vidíte než... doma, vole. Tím, jak jsme každý den prožívali nějaká nová a nová dobrodružství, nebyl čas vůbec dívat se na počítači, na fotky a kontrolovat všechno. Jenomže když jsem se k tomu po pár dnech dostal, zjistil jsem, že mám poměrně vážný problém. Všechny moje podvodní snímky jsou neostré. Tam je vědecky dokázáno, že ta vzdálenost objektivu od portu vevnitř musí být vypočítaná, dobře. Aha. To ty dobré firmy mají většinou. A pokud to nemáš, tak můžeš mít právě problémy s ostrostí. No. Mně přijde, že tvůj port není na rybí, jako spíš na jako širokouhlý objektiv. Je, no. No. To znamená, že toho prvním tou vodou. No vodou to rozhodně není. Ta voda byla čistá, krásně. Hmm. Co jsem tomu dal? Já, ale jsou ty zkušenosti, no. Když pod vodou, tyvo, jak to víš? Tak mám za sebou dvoje potápění s malinkou. V obou případech jsem tam byl dost přes hodinu. Teďka bych řekl až ke dvou hodinám. Malinká spolupracovala, super. A jí bylo chvilku perfektní světlo. Já jsem byl nadšenej, bylo to pro vodu nádherný.
Rozuměli jsme si, myslím, že dobře, ale ty fotky jsou pořád za prd. Prostě nemám je ostrý, já nevím, co s tím. Respektive, myslel jsem si, že to mám dlouhý čas, tak tím to nebylo. Malá clona špatně zaostřeno, tím to taky nebylo. A teď to vypadá, že to je špatným housingem. Že ten housing je prostě daný na nějaký objektiv, já jsem ho vyměnil. A celou tu sestavu jsem vlastně tím už doma de facto zničil. A nemám šanci, pod vodou jsem už neměl šanci to udělat líp. A nebyla možnost to udělat dobře, protože jsem to prostě měl špatně postavený. Ono to má nějaký zákonitosti, já o nich nevěděl, že je důležitý, jak máš třeba daleko tu přední čočku od objektivu. A teď mi to George vysvětlil, myslím, že jsem to pochopil a budu strašně doufat, že aspoň jednou ještě malinkou tady zkusím vypotápět, že mi ještě připlave a že se mnou bude tu trpělivost a ještě mi tam párkrát odprouží kolem mě. Třeba se to povede a třeba to už dokážu s lepším objektivem. No. Takže jsem teďka fakt napnutý, jestli to stihnu, protože za dva dny je odlet. A odle domů, tak musím se modlit, aby to dopadlo. Tak jo? Večer po potápění s malinkou jsme ale zjistili, že veškeré závěry jsou pro nás neznámým způsobem zničené. Je to i na těch závěrech předtím, když se abilitovala? Když jsem dala ten zetlok? Jako já jsem ještě našel na malinký, na Z7-ce dvojice jediný použitelný záběr. Takže malinkou vůbec nemáme. Pohlavní. Jo. V premiéře to je úplně mrtě vidět. Procentuálně jak to odhadujete tady na slow motion? 30%? 70%. Čeho je víc? Slow motionu? Ne. Jo. Co se stalo? No jsme v prdeli. Ty vole. Všechny naše framey z kamer, které byly nastaveny na slow motion, jsou totálně crashed, úplně v hajzlu. Takže si musíme natočit Airsko. Ještě mám ještě 2,5 dne, tak natočím všechno znovu. Mám na sebou velké noční vydružství. Zjistili jsme, že nemáme vůbec nic, že všechny ty videa jsou úplně na hovno. Jak to? Videa. Co jsme to vytyčili? Ale jakože ne všechny, nedávalo to větší smysl, ale prostě, že ty videa jsou úplně na sráč, prostě posterizovaný, jako komiks, prostě ne. Ty vám Vojta zjistil, že to je každý druhý políčko, že to není jako každý políčko. A teda nás navedl na myšlenku. A čím to je? No právě jsme to na to... Z jakých kamer? Z těch dvojek. Z 6.2 a Z7.2. No, takže docela drsný. Ale... Děti našli řešení, takže všechno zachráněné. Jo. Každý druhý políčko je posterizovaný a ono se to dá posterizovat na premiéře jedním kliknutím. Super. To připomíná tu dobu, když se fotila na film, ne? Jo. Pravá jela na expedici, vyfotila 1000 rolek filmů, vůbec nevěděli, jak to by nafotili, až za 3 měsíce zjistili, že... Co je špatně? Odlétáme. Já mám dneska poslední možnost vyfotit malinkou. Teď nebo nikdy. V podvodním pouzdře jsem vyměnil objektiv a doufám, že dostanu ještě jednu šanci. Po hodině marného hledání a potápění jsem to chtěl už zdát. Byla mi zima a za celou dobu jsem viděl jenom jednoho malého žraloka. Úplně na závěr jsem zaplul ještě do malé jeskyně na břehu. Jsem z ničeho nic poznal tu důvěrně známou siluetu. Malinká si tam pro mě připlula.
Ty vole, to je ostré jak hovado. Ta stojí pod vody, jak jsem byl úplně na dně a našla za mnou. No, no, no. Tak to je ostrá. Další perfektně ostrá. Je to tím objektivem prostě, musíš mít správně ten objektiv a ten case. A počkej, počkej, tahle kdyby byla ostrá. Jakože tahle je ostrá na pixel. Tak to je ještě lepší snímek, ty krávo. Tak to je on. Skelpem, crinkle patterns, malinka, usměv. Máme tři fotky. Pecka, tyjo, pecka. Na pěst! Krávo. To mu stálo. Mega. Tyjo. Ta jedna fotka tam je úplně jedna, ale to je přesně, ty vole. Delfínek, ulopříčně, dno, kelp, crinkle patterns, sunrise, do toho, ten sunrise, nebo jak se mi říká, ty. Sunrise, sunrise, prostě. Tyjo. Dáme to tam. To říkal, to nejlepší jdeme udělat teď. Pohodě úplně. Topovka 110, hele. Fotky, jako je tahle, jsou tím pravým důvodem, proč musím občas opustit to svoje milované Polabí.